Good evening, everybody. God bless you. Dobrý večer a Bůh vám žehnej. It's wonderful to be with you this evening. Úžasné být dneska znovu s vámi. I want to thank special thanks to Brother Festus for inviting me to share with you all today. Zvláštní díky patří pastoru Festovi, že má nás pozval dnes, že s vámi můžu sdílet. It's good to remember in days like these that we serve a risen Savior. A resurrected living Lord. Je dobré, abychom si v těchto dnech dobře uvědomovali, že sloužíme Bohu, který je živý, spasiteli, který je vzkříšený. Lord Jesus Christ is alive. Pán Ježíš Kristus je živý. And in him we live and move and have our being. V něm žijeme, hýbeme se a máme své trvání i my. Remember, he said, I am he that was dead, but I'm alive forevermore. Pamatujte, je to on, kdo řekl, byl jsem ten, kdo byl mrtvý a hle, jsem živý na věky věků. And I have the keys of death and of hell. Já mám klíče od pekla a smrti. The miracle of the resurrection is the centerpiece of our faith and our hope in Christ. Zázrak se vzkříšení dává jistotu naší naději v Kristu. I have a word I want to bring you this evening. Mám slovo, které pro vás dneska mám, které se týká strážení nebo hlídání svého srdce. Very important in these times that we learn how to protect our hearts. V těchto dobách je velice důležité, abychom se učili chránit své srdce. We're living in evil days. Žijeme v dnech, které jsou zlé. And Jesus said in the latter days men's hearts would fail them for fear and for looking after the things that are coming upon the earth. A Ježíš řekl, že v posledních dnech lidská srdce selžou. Lidé se budou bát a zmírat strachy kvůli tomu, co uvidí, že se děje na zemi. He said the cares of this world and the deceitfulness of riches and the lust of other things would enter in and choke the word. Říká, že starost o věci v tomhletom světě, pýcha života a starost o to, co je kolem nás, vstoupí do našich srdcí a udusí tam slovo. That word would become unfruitful. To slovo nebude plodit. But it doesn't have to happen to us. Ale nám se to stát nemusí. Yes, the reality is that things really look bad in this fallen world right now. Ano, realitou je, jak věci opravdu vypadají špatně v tom padlém světě kolem nás. But this same Jesus said, let not your heart be troubled. Ale stejný Ježíš nám říká, ať se vaše srdce nermoutí. Don't let your heart be troubled. Vy nedopustíte, aby se vaše srdce rmoutilo. We can make a decision to not let our heart be troubled. My se můžeme rozhodnout, že nedovolíme svému srdci se rmoutit. He said, you believe in God, believe also in me. Řekl, věříte v Boha, věřte i ve mně. The same Jesus is coming back soon. Stejný Ježíš se velmi brzy vrátí. The same Jesus who healed in Galilee. Stejný Ježíš, který uzdravoval v Galileji. This same Jesus who walked on the water. Stejný Ježíš, který chodil po vodě. This same Jesus who died on the cross for our sins. Stejný Ježíš, který zemřel na kříži za naše hříchy. This same Jesus who rose from the dead on the third day. Stejný Ježíš, který vstal z mrtvých třetího dne. This same Jesus that ascended into heaven. Ten stejný Ježíš, který vystoupil na nebesa. The angel said, this same Jesus shall come back in the way you saw him go. Anděle řekli, stejný Ježíš přijde znovu zpátky, takový, jakého jste viděli odejít. And we should be lifting up our heads. Že máme zvedat hlavy. Because our redemption draws near. Protože naše vykoupení se přiblížilo. Yes, if we let it, our heart can be troubled. Ano, pokud to dopustíme, naše srdce se trápit budou. But the antidote to fear is faith in God. Ale protilátka na strach je víra v Boha. Faith in Jesus Christ. Víra v Ježíše Krista.
He said, all authority in heaven and earth has been given unto me. Ježíš řekl, veškerá autorita na nebi i na zemi byla dána mně. You don't have to be afraid. Nemusíte se bát. The Bible says in Hebrews chapter 12 that everything that can be shaken will be shaken. V Židům 12 Bible říká, že všechno, co může být otřeseno, otřeseno bude. But we are receiving a kingdom that cannot be shaken. My ale přijímáme království, které se otřást nedá. So let us have grace. Proto mějme milost. That we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Abychom sloužili Bohu přijatelným způsobem, s úctou a zbožnou bázní. The good news for us today is that God has reserved a special grace and a special anointing for the children of God in this hour. Dobrou zprávou pro nás je, že Bůh pro svoje děti, pro tuto hodinu zajistil a rezervoval konkrétní milost a pomazání. Bible says 1,000 may fall at your side and 10,000 at your right hand. Bible říká, že 1,000 jich může padnout po tvé levici a 10,000 po tvé pravici, ale tebe se to nedotkne. But it shall not come near you. Tobě se to nepřiblíží. Because God has a special grace for his people if they'll receive it. Protože Bůh má pro svoje lidi připravenou zvláštní milost, pokud ji přijmou. Just like Queen Esther, you were brought into the kingdom for such a time as this. Stejně jako královna Ester, i ty jsi dostal, přišel do království právě pro tuto konkrétní dobu. You are a child of destiny. Ty jsi dítě osudu. God has planned ahead for this day. Bůh tento den má předem připravený a vše pro něj má naplánované. And he's laid up in store for you just what you need to accomplish his will. A pro vás uložil, uskladnil přesně to, co potřebujete pro to, abyste naplnili jeho vůli. All you need for victory in your life is already supplied and stored in Jesus Christ. Všechno, co potřebujete pro svoje vítězství v tomto životě, vám už dávno bylo připraveno a v Ježíši Kristu to máte uložené. And if you're a born again child of God, he's taken up residence in your life, in your heart. Can you repeat that? I said, and if you are a child of God, he has taken up residence in your heart and in your life. Pokud jsi Boží dítě, sám Kristus přebývá ve tvém srdci, ve tvém životě. In this hour, Christ in you, the hope of glory, is your supply. V této hodině Kristus ve vás, naděje slávy, to je váš zdroj. But our job is to guard and protect our heart. A naše práce je chránit a strážit svá srdce. Our text this evening is going to be in Proverbs chapter 4. Budeme dneska číst přísloví 4. And we're going to be reading verses 20 through 27. Verš 20 až 27. Now I'm going to be moving through quite a few scriptures and I'll be quoting them, so just jot down the reference and then later you can study them. Půjdeme skrz mnoho veršů, takže dneska si prostě jenom poslouchejte a doma se k tomu potom můžete při studiu vrátit. Proverbs 4, beginning at verse 20. Says, my son, give attention to my words, incline your ear to my sayings. So I'm reading from verse 20. Na má slova dej pozor, synu, k mým výrokům své ucho nakláněj. 21, do not let them depart from your eyes, keep them in the midst of your heart. Nikdy z nich nespouštěj své oči, hluboko v srdci si je uchovej. 22, životem jsou těm, kdo... 22 says, for they are life to those who find them and health to all their flesh. Životem jsou těm, kdo je nacházejí, celému jejich tělu zdraví dávají.
A verse 23 is going to be our real text in this passage. A tohle je náš hlavní text. Především dobře chraň své srdce. Právě z něj všechen život vychází. Keep your heart with all diligence, for out of it springs the issues of life. Především dobře chraň své srdce. Právě z něj všechen život vychází. Verse 24 says, put away from you a deceitful mouth and put perverse lips far from you. Zbav se vší převrácené nebo falešné řeči. Ústa, jež mluví zle, zapuď od sebe. Let your eyes look straight ahead and your eyelids look right before you. Tvé oči ať vždycky hledí přímě. 26 says, ponder the path of your feet and let all your ways be established. S tvým pohledem měř rovnou před sebe. Zvaž, kudy povedou tvé kroky, všechny tvé cesty pak budou bezpečné. 27 says, do not turn to the right or to the left. Remove your foot from evil. Neuchyluj se vpravo ani vlevo, své kroky vzdal od všeho zla. There's a modern translation here on verse 23 that says, above all that you guard, guard your heart, for it affects everything you do. Jeden z modernějších překladů říká v tom verši 23, své srdce ochraňuj víc než cokoliv jiného, protože na tom pak záleží všechno ostatní. Bible mentions the heart 860 times. Bible zmiňuje srdce 860krát. It only mentions faith 366 times. Víru pouze 366krát. It mentions love 541 times. Lásku 541krát. So we can say the Bible is a book about the heart. Takže můžeme směle říci, že Bible je kniha o srdci. The biggest subject in the Bible is the heart of man. Největším tématem Bible je srdce člověka. And the scripture is not talking about the blood pump that circulates your blood. A písmo samozřejmě nemluví o té krevní pumpě, která pohání tvůj krevní oběh. The Bible speaks of the heart, it means the inward parts of man. Bible mluví o srdci a znamená to vnitřní bytost člověka. It means the inner self. To vnitřní já, to nitro. Paul said, though our outward man is perishing, the inward man is being renewed day by day. A Pavel říká, že i když náš vnější člověk hyne, tak ten vnitřní člověk se obnovuje den za dnem. So the heart is an inclusive term that means both your spirit and your soul on the inside of you. Srdce je takový širší termín, pojem, který obsahuje a zahrnuje celé tvé nitro, tedy jak tvého ducha, tak tvou duši. Jesus said in Luke 4:18, the spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel. Ježíš říká v Lukášovi 4:18, Duch Hospodinův je nade mnou, neboť mě pomazal, abych kázal dobrou zprávu. Second thing he said, he sent me to heal the broken hearted. Poslal mě uzdravit zlomené v srdci. Your heart can be broken. To znamená, že tvé srdce může být zlomené. Your soul can be sick. Tvá duše může být nemocná. Your spirit man can be wounded by the things we experience in life from other people. Tvůj duchovní člověk může být zraněný skrze věci, které zažíváme v tom v životě ve světě skrze jiné lidi. Listen to Matthew chapter 24, verses 12 and 13. Matouš 24, 12, 13. And because lawlessness will abound, the love of many will grow cold. A protože vzroste bezzákonnost, ochladne láska mnohých. But he who endures to the end shall be saved.
Ten však, kdo vytrvá do konce, bude zachráněn. This is very important here. Tohle je moc, moc důležité. Even as Christians, our love can grow cold. I nám křesťanům se může stát, že naše láska schladne. The word Jesus used here is agape, which is the love of God. Ježíš tady použil slovo agape, což je láska Boží. Because of the lawlessness of the society around us, if we don't guard our heart, it can grow cold. Může se stát, že když nebudeme strážit svoje srdce, tak ta bezzákonnost, která je kolem nás ve světě, povede k tomu, že naše láska schladne. Our soul can become sick because of the spirit of the age that we're living in. Naše duše může onemocnět kvůli duchu toho věku, ve kterém žijeme. But we can guard our heart. My však můžeme svoje srdce chránit. We don't have to be casualties of this spiritual war that's raging against our soul. Nemusíme padnout za oběť jako tomu boji, který se vede všude kolem nás proti naší duši. I promise you this evening that we can go through this life with a strong faith, a healed soul, and a victorious attitude. Můžu vám slíbit, že je možné projít tímto životem se silnou vírou a s vítězným duchem. It's all because of Jesus. Kvůli Ježíši. All because of this grace, this special grace he gives us. Všechno je to kvůli té milosti, kterou nám dává. And he teaches us how to guard our heart. Ježíš nás učí, jak chránit svá srdce. Let me read verse 13 again there in Matthew 24. It says, he that endures to the end shall be saved. V tom 13. verši Ježíš říká, kdo však vytrvá až do konce, bude zachráněn. I want to read you a footnote in my Bible concerning this, the Greek word here translated endures. Moje Bible má v poznámce, ve studijní poznámce, poznámku k tomu slovu, které překládáme jako vytrvá. Endurance and patience are related to each other. Vytrvalost a trpělivost mají mnoho společného. The patience is the ability to wait. Trpělivost je schopnost počkat. We need patience. A tu trpělivost potřebujeme. Jesus said, in our patience we possess our soul. Ježíš říká, že máme v trpělivosti vládnout svým duším. Patience helps us wait on God and God's timing. Trpělivost nám pomáhá očekávat na Boha, na jeho časování. But the word here for endurance means a lot more. Ale slovo vytrvalost má mnohem širší obsah. Said he that endures. Ten, kdo vydrží. And this word means to hold one's ground in conflict. Vydržet v tomto smyslu znamená stát pevně v průběhu konfliktu. To bear up against adversity. Stát pevně a vydržet nepřátelství. To hold out under stress. Držet a vydržet i ve stresu. To stand firm and persevere under pressure. Stát pevně a vytrvat pod tlakem. To wait calmly and courageously. Čekat klidně a odvážně. It is not a passive resignation to fate and mere patience. Není to vůbec jen takový pasivní vzdání se a rezignace a vydržet, hlavně to teda přečkat. This word means the active, energetic resistance to defeat that allows calm and brave endurance. Toto slovo znamená postavit se směle, v síle, vydržet, odvážně, vytrvalo. We need to endure these times with the strength of God. Potřebujeme vytrvat v těchto časech skrze Boží sílu. Through the Holy Spirit, God gives us that fruit of patience and that fruit of endurance.
A to ovoce ducha, to ovoce trpělivosti a vytrvalosti dostáváme od Boha skrze Ducha Svatého. Now I'm going to read you several different translations of Proverbs 23 to give the shades of meaning of that verse. Přečtu vám ten verš, který jsme četli, ten verš 23 z přísloví 4 v různých překladech, abych vám ukázal různé odstíny toho významu. Each one of these verses will pull out a little different shade of meaning for the scripture. A každý z těch překladů podtrhne v tom verši něco jiného. The New International Version says, above all else, guard your heart. Jeden z překladů říká, nade vše chraň své srdce. For everything you do flows from it. Protože všechno, co děláš, plyne z něj. So what's in our heart affects everything we do. To znamená, že to, co máme v srdci, ovlivňuje všechno ostatní. Sometimes we can hide things in our heart. Kolikrát ve svém srdci něco schováváme. But it will eventually come out. A nakonec se to stejně projeví a vyjde to ven. Because what's in our heart will affect our actions. Protože to, co máme v srdci, bude ovlivňovat i naše jednání. Now the New Living Translation of verse 23 says this. Další překlad zase říká. Guard your heart above all else, for it determines the course of your life. Straž své srdce nade všechno ostatní, protože ono rozhoduje o průběhu tvého života. The contents of your heart determines the course or direction of your life. Obsah tvého srdce rozhoduje o tom, kam se bude ubírat tvůj život. Many people are think they're victims in life. Mnoho lidí sami sebe považují za oběť v tomhle životě. They blame other people for their where they are in their life. Neustále obvinují ostatní lidi z toho, kde se sami v životě právě nacházejí. They blame their parents or they blame their spouse. Obvinují rodiče, obvinují manžela, manželku. Bible says it's the contents of our heart that determines the course of our life. Ale říká, že je to obsah našeho srdce, co rozhoduje o tom, kam se bude ubírat náš život. Now the English Standard Version reads this way. Jiný překlad zase říká. It says, keep your heart with all vigilance, for from it flow the springs of life. Zachovávej své srdce ve vší pečlivosti, protože z něj pramení život. So your heart is like a spring bubbling up and something's flowing out of that spring. Tvoje srdce je jako pramen, ze kterého prostě bublá, pramení, vytéká něco. What's in your heart in abundance will flow out of you to others like a spring. Co máš v srdci, to nakonec přeteče směrem k ostatním jako pramínek. Now, ask yourself a question. Položte si otázku. Can other people drink from my spring? Mohli by se druzí lidé napít z mého pramene? Is it sweet water or is it bitter water? Teče z něj voda sladká nebo hořká? That is determined by what's in our heart. A to je určeno právě tím, co máme v srdci. Okay, the King James Bible reads this way. King James zase říká, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Zachovávej svoje srdce s veškerou pečlivostí, protože z něj vychází všechny životní otázky, záležitosti. I'm sure it's pretty much the same in your country as it is here right now. It's like people have gone crazy. Já věřím tomu, že vidíte stejné věci, jako vidíme i my, a všímáte si, že to vypadá jako, že se většina lidí zbláznila. People act funny. Lidé jednají úplně komicky. They're angry and they'll curse you out in a minute. Lidé se na tebe naštvou a normálně tě proklínají. Why do people act the way they do? Proč se lidi takhle chovají?
But here's the answer. Odpověď máš tady. They have issues. Mají prostě problémy. Scripture says out of it are the issues of life. Vlastně veškeré ty životní otázky, problémy, věci proudí z toho srdce. We all have issues. We all have unresolved conflicts. My všichni máme nějaké problémy nebo nevyřešené potíže, konflikty. Our heart causes these conflicts. Our heart causes these issues in our life. A je to právě naše srdce, které způsobuje tyhle problémy. Je to naše srdce, které způsobuje tyhle potíže našeho života. We usually blame others for our issues, but it's really about how our heart responds to other people's actions. My většinou obviňujeme lidi kolem sebe za svoje problémy, ale víceméně je to vždycky o tom, jak naše srdce zareagují na ty podněty zvenčí. It's not what happens to you in life that makes you the way you are. Není to to, co se ti v životě děje, co s tebe dělá to, co v životě jsi. It's how you respond to what happens to you in life that makes you the way you are. Je to tvá reakce na to, co se ti v životě děje, která určuje, co z tebe je. The choices we make in our heart that makes us the way we are. Rozhodnutí a volby, které děláme v našem srdci, ty z nás dělají to, co jsme. That's why Jesus said we must deal with offenses. Proto Ježíš řekl, že musíme se postavit, řešit urážky. There are many opportunities today to be offended or to be hurt by someone or to be angry with someone. Kolik příležitostí si jen dneska měl se na někoho urazit, naštvat, rozčílit se. But as Christians, unforgiveness is a luxury that we can't afford. Pro nás, křesťany, je ale neodpuštění luxus, který si nemůžeme dovolit. If we want God to forgive us, we cannot harbor unforgiveness in our heart towards somebody else. Pokud si přejeme, aby nám Bůh odpustil, tak nemůžeme ve svém srdci strážit nebo hlídat nebo mít neodpuštění vůči lidem kolem nás. Jesus taught us to pray, forgive us our transgressions as we forgive others who transgress against us. Ježíš nám řekl, učí nás modlit se, odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme těm, kteří se provinují proti nám. Don't be kind to people these days. Říkám vám, buďte v těchto dnech na lidi milí. Because every person you meet is fighting a battle that you don't know anything about. Možná bojují něco, bitvu, boj, o kterém vy nemáte žádné tušení. That's why they can just blow up on you. Proto třeba na vás bouchnou. Because you suddenly came into their battle. Protože jste se ho nachomítli do jejich bitvy. Don't become collateral damage in this war. V téhleté válce nesmíte padnout za oběť se všemi ostatními. Jesus said, be wise as a serpent, but harmless as a dove. Ježíš řekl, že máme být moudří, jako, chytří jako hadi a pokorní jako holubice. There is a worldwide spiritual war going on right now. Právě teď probíhá všude kolem nás celosvětová duchovní bitva. Every principality and every power and every demon is fighting like crazy against the body of Christ. Každé knížatstvo, každá mocnost, každý démon, každá síla temnoty nasadila největší sílu proti tělu Kristovu. The good news is they've already lost in Jesus Christ. Dobrá zpráva je, že v Ježíši Kristu již jsou poraženi. We can stand our ground, possess our souls and stand in victory. Můžeme pevně stát, držet pevně svoje duše a stát až do vítězství. But we have to guard our hearts. Přitom všem ale musíme strážit svoje srdce. Here's the last translation I want to use this evening. A poslední překlad, na který chci upozornit dneska. The Good News translation reads this way.
Be careful how you think. Your life is shaped by your thoughts. Jiný příklad Good News říká, dávejte si pozor na to, jak přemýšlíte, protože vaše myšlenky formují váš život. Careful how you think. Your life is shaped by your thoughts. Buďte opatrní na to, jak přemýšlíte, protože vaše myšlenky formují váš život. According to the Bible, how you think determines how you live. Bible je jasné, že to, jak přemýšlíte, rozhoduje o tom, jak budete žít. You can't think wrong and live right. Není možné smýšlet chybně a žít správně. Proverbs 23:7 says, as a man thinks in his heart, so is he. Přísloví 23:7 říká, tak jak člověk smýšlí ve svém srdci, takový i je. The Roman emperor Marcus Aurelius in the second century said, you become what you think about most. Marcus Aurelius, to byl římský císař, řekl, že se staneš tím, na co nejvíc myslíš. You become what you think about most. Staneš se tím, na co nejvíc myslíš, nebo nejčastěji myslíš. If we nurse a wound and harbor resentment or hatred for someone, si budeme hýčkat to svoje zranění a neustále hromadit v sobě zášť nebo urážku vůči někomu nebo nenávist vůči někomu, we will become a hateful person and hatred will come out of us. Staneme se nenávistným člověkem a ta nenávist z nás bude vycházet. So the message from the child of God is just simply this. Don't let your heart and mind become a garbage dump. Takže poselství pro každé boží dítě prostě zní, nedopusť, aby se z tvého srdce a z tvé mysli stal odpadkový koš. As a child of God, you can't just let in every negative thought and negative word and demonic thing into your mind. Ty jako boží dítě do svojí mysli prostě nemůžeš pustit každé negativní slovo, každou negativní věc, každou démonickou myšlenku. We have to be renewed in our mind. Musíme se ve svých myslích stále obnovovat. And in the closing parts of this message, I want to give you three practical ways to guard and protect your heart. Na závěr vám řeknu tři praktické způsoby, jak chránit a strážit svoje srdce. Very simple and very practical. Jednoduché a prosté. Psalm 119:11 says, thy word have I hid in my heart, that I might not sin against you. Žalm 119:11 říká, tvé slovo jsem skryl ve svém srdci, abych proti tobě nezhřešil. The Hebrew word hide here literally means to hide away secretly as a great treasure. Hebrejské slovo skryl tady znamená schoval jako nejdražší poklad. God's word must become a treasure in your heart. Boží slovo se musí stát pokladem ukrytým ve tvém srdci. In 2 Thessalonians 2:10, 2. Thessalonickým 2:10, Paul said that in the last days strong delusion and deception would deceive many. Pavel řekl, že v posledních dnech budou mnozí oklamáni pomocí silného a drsného klamu a iluze. That deception and delusion would come for one reason. A ten klam a tento oklamání přijde z jediného důvodu. That it would be because people do not receive a love for the truth. Přijde proto, že lidé nepřijali lásku k pravdě. We must have a love for the truth. My musíme mít lásku k pravdě. Religion does not love the truth. Náboženství pravdu nemiluje. Worldly education does not love the truth. Světské vzdělání pravdu nemiluje. The world loves information. Svět ideas. Miluje informace, svět miluje nápady a názory. And philosophies. Filozofie. But they do not love the truth. Ale pravdu nemiluje.
In Job 23:12, Job said, "I have treasured up thy words, the words of his mouth, more than my necessary food." Job 23:12, Job tam říká, já se z tvého slova cením a vážím víc než své nezbytné potravy. Now for me to get so hungry for the word of God that I forget to eat, that's a big deal in my life. V mém životě, jako mít takový hlad po Božím slově, že bych zapomněl jíst, no to už je velká věc. We must pray for God to so hunger our heart that we desire him and his word above all else. My se musíme modlit a prosit Boha, aby do našich srdcí vložil takový hlad po jeho slově, abychom netoužili po ničem jiným nebo více než po čemkoliv jiném. This is the only way that we can be transformed by the renewing of our mind. To je také jediný způsob, jak se nechat obnovit nebo proměnit obnovou své mysli. You can't think wrong and live right. Není možné myslet špatně a žít správně. Here's a nugget. Jedna taková perlička. Thoughts create emotions. Myšlenky vytvářejí emoce. You start thinking lonely thoughts and dwelling on lonely thoughts. Když začneš rozjímat o tvé samotě, jak jsi osamělý a přemýšlel a přemítat o tom osamění, you'll become a lonely person. Bude z tebe osamělý člověk. And you'll find yourself reaching out for companionship in ways you should not. A potom začneš vyhledávat nějaké přátelství nebo společnost, kterou by si vyhledávat neměl. If you think negative, depressing thoughts all the time, pokud stále the emotion of depression. Stále budeš přemýšlet depresivní myšlenky, tak nakonec budeš mít tu emoci, tu depresi. But the word of God can handle those emotions. Slovo Boží ale tyhle ty emoce dokáže zvládnout. So here's the first step in guarding your heart. První krok v ochraně srdce je. Number one. Za prvé. Be careful what you love. Dávej pozor na to, co miluješ. It's easy to love the world and the things of the world. Velmi snadno se člověk zamiluje do světa a do věcí v něm. It's easy to love ourselves. Snadno se člověk zamiluje do sebe. Be selfish. To je sobec. But we are to love the Lord our God with all of our heart, all of our soul, all of our mind and all of our strength. My ale máme milovat Pána svého Boha celým srdcem, celou myslí, ze vší duše a síly. If we truly love him, we will love the truth of his word. Když budeme skutečně milovat jeho, budeme milovat pravdu jeho slova. And we will fill our hearts with the truth of his word. A naplníme svá srdce pravdou jeho slova. People who say they love God, they love God, they love God and never read their Bible, have no desire for truth, they're lying. Lidé, co říkají, že milují Boha, milují Boha, milují Boha, ale nemají touhu po Bibli, touhu po pravdě, lžou. They're deceiving themselves. Oklamávají sami sebe. Their life will never change. A jejich život se nikdy nezmění. Until they begin to feed the word of God into their heart. Dokud do svého srdce nezačnou vkládat Boží slovo a sytit se jim. Just like a computer with a bad program, they'll keep doing the same things over and over and over again. Počítač, ve kterém je nějaký vadný software, bude opakovat stejnou chybu stále dokola, dokola a dokola. But God's word is a new program. Boží slovo je nový software. It will change your attitude and change your thinking. Slovo ti změní postoj, myšlení. And change your behavior. I chování. It'll change your outlook on life. Změní tvůj pohled na život. Because you trust God. Protože důvěřuješ Bohu. It works in your life. A pak to funguje ve tvém životě. Jesus said, if you love me, keep my commandments. Ježíš řekl, milujete mě, pak zachovávejte má přikázání. If we say we love Jesus, but don't love his word. Pokud říkáme, že milujeme Ježíše a nemilujeme jeho slovo,
we're showing right there that we don't really love him because we're not keeping his word. Tak už tady ukazujeme, že ho vlastně nemilujeme, protože nedodržujeme jeho slovo. Number one is be careful what you love. Dávej si pozor, co miluješ. To je bod první. Love Jesus supremely. Love Jesus first. Love his word as a treasure in your heart. Nejvíc ze všeho miluji Ježíše, miluji ho především na prvním místě a váš si jeho slova jako pokladu ve svém srdci. Okay, number two, the second way to guard your heart. Druhý způsob, jak chránit své srdce. Be careful what you say. Dávej pozor na to, co říkáš. Proverbs 4:24 says, put away from you a deceitful mouth and put perverse lips far from you. To přísloví 4:24 říká, že máme vzdálit převrácená falešná ústa a nemluvit věci, které jsou perverzní, zvrácené, lživé. Jesus said in Matthew 12:34, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Ježíš řekl, Matoušovi 12:34, z hojnosti srdce ústa mluví, neboli co na srdci, to na jazyku. You find out what's inside a person by listening to them talk. Dobře zjistíš, co v sobě člověk má, když ho budeš chvíli poslouchat. What comes out of their mouth in abundance is what's in their heart in abundance. Co mu proudí ze srdce v hojnosti, z úst v hojnosti, to má také na srdci v hojnosti. Here's another nugget, saints. Další perlička. Even the devil learns how to get advantage over you by listening to you talk. I sám ďábel zjistí, jak nad tebou získat převahu pomocí toho, když ti naslouchá, co říkáš. He's not omniscient. He doesn't know everything. On není vševědoucí, on neví všechno. He's not omnipotent. He doesn't have all power. Není všemohoucí a nemá veškerou moc. He has to listen to you. Musí naslouchat tomu, co říkáš. Poslouchá tě. And you tell him where your weak points are. Ty mu říkáš, kde je tvá slabina. By listening to you talk, he knows just how to attack you. Takže tě poslouchá, tak zjistí, jak přesně na tebe zaútočit. Put the word of God in your mouth. Tak si dej do pusy Boží slovo. That's the point of the spear, the point of the sword. Je to jako ostří meče, jako ostří nějakého kopí. Word of God coming out of your mouth is a two-edged sword. Když tvoje slovo, když Boží slovo bude vycházet z tvých úst, je to jako dvojsečný meč. Bible says, resist the devil and he will flee from you. Bible říká, vzepřete se ďáblu a on od vás uteče. Our verse there says, deceitful lips are to be put away from us. Bible říká, náš text říká, že máme klamná, lživá ústa vzdálit od sebe. Deceitful lips means distorted, crooked, false words. To znamená pokřivená, falešná, lživá slova. Perverse means complaining and murmuring and grumbling. Slova, která se pořád jen stěžují, neustále mají nějaké potíže a mrmlají a brblají. Take a moment and think back, when was the last time you grumbled and complained and murmured about something? Jen si vzpomeň, kdy naposledy jsi se zrovna ty na něco stěžoval, o něčem si brblal, měl si nějaké připomínky. It was probably earlier today. Možná to bylo před chvílí dneska. Or if you're really, really spiritual, it was yesterday. A pokud jsi fakt super duchovní, tak včera. We just like to talk about things. We like to murmur, we like to grumble, we like to complain. Strašně rádi věci komentujeme, strašně rádi o nich debatujeme, furt si na něco stěžujeme a furt brbláme. We need to shut our mouth. Musíme zavřít pusu. Because Proverbs 18:21 says life and death are in the power of the tongue. Protože v přísloví 18:21 je jasně řečeno, život a smrt jsou v moci jazyka. Be careful what you say. Dávej si pozor na to, co říkáš. Agree with the word of God and not the circumstance or the natural reality around you. Sjednoť se s tím, co říká Boží slovo, ne s tím, co vidíš kolem sebe, co je realita přirozená kolem tebe. Speak faith, not fear.
Mluv víru, nikoli strach. Speak what God says, not what you think. Mluv, co řekl Bůh, ne to, co si myslíš. If you can't agree with the word of God, it's better to remain silent. Pokud nedokážeš říkat to stejné ve shodě s Božím slovem, je lepší mlčet. According to Mark 11:23, Jesus said, you can have what you say. Marek 11:23 říká, že Ježíš tam říká, že můžeš mít, co říkáš. He said, if you say to this mountain, be thou removed and cast into the sea and doubt not in your heart, but believe that what you say comes to pass, you can have what you say. Ježíš tam řekl, že kdo řekne tehleté hoře, zvedni se a vrhni se do moře a nebude pochybovat ve svém srdci, ale bude věřit, že se děje to, co říká, tak bude mít to, co říká. So in protecting our heart, our words are just as important as our thoughts. Takže v té ochraně srdce jsou naše slova stejně důležitá jako naše myšlenky. Okay, here's the third and the last point. Poslední bod, číslo 3. The last way to guard your heart, number 3, is be careful what you serve. Dávej pozor na to, čemu sloužíš. So we said be careful what you love. Buď opatrný na to, co miluješ. Be careful what you say. Dávej pozor na to, co říkáš. Be careful what you serve. A dávej pozor na to, čemu sloužíš. Verse 26 there in Proverbs 4 says, ponder the path of your feet. 26. verš toho přísloví 26 říká, aby si dobře zvažoval, kudy povedou tvé kroky. The literal Hebrew says to roll flat the track or direction of your life. Doslova v hebrejštině je napsáno, uválej si svoji cestu, ať je pěkně rovná. Life has all kinds of ups and downs. Život přináší různé výkyvy, nahoru, dolů. And some of those ups and downs we create ourselves. A některé ty výkyvy nahoru, dolů si vytváříme sami. It's our daily decisions that we make, and sometimes decisions we should have made but we didn't, that sets the course and direction of our life. Jsou to naše každodenní rozhodnutí. Rozhodnutí, které děláme, ale i rozhodnutí, které jsme měli udělat a neudělali, která rozhodují o tom, kudy se bude ubírat náš život. We make our pathway a broken road. My ze své cesty děláme cestu plnou výmolů. By the bad decisions we make without consulting the will of God. Díky chybným rozhodnutím, která děláme, aniž bychom se poradili o Boží vůli. Listen to Romans 6:16. Římanům 6:16. Says, know you not that to whom you yield yourselves servants to obey, his servants you are, to whom you obey. Nevíte, že když někomu sloužíte, musíte ho poslouchat? Stáváte se služebníky toho, koho posloucháte. Whether of sin unto death or of obedience unto righteousness. Ať už hříchu ke smrti nebo poslušnosti ke spravedlnosti. We have a decision to make. My musíme udělat rozhodnutí. About who we're going to serve. Komu budeme sloužit? What we're going to serve. Čemu budeme sloužit? Are we going to serve sin or are we going to serve righteousness? Budeme sloužit hříchu nebo budeme sloužit spravedlnosti? Every choice, are we going to do what we know is right or are we going to do what is wrong? Máme volbu, uděláme to, co víme, že je správně, nebo uděláme to, co víme, že je špatně. Every time we make a decision without consulting the will of God, we'll choose the flesh every time. Vždycky, když budeme dělat rozhodnutí, aniž bychom se poradili s Boží vůlí, vždycky se rozhodneme podle těla, špatně. But here's the important thing to know. Důležitá věc, kterou musíme vědět. God has a purpose and a will for each of our lives. Bůh má svůj záměr a svou vůli pro každého z nás, pro naše životy. We're not an accident. My nejsme omyl. God made us, created us and had us born here in this time on purpose. Bůh nás stvořil, Bůh nás splodil, Bůh nás
poslal na ten svět právě teď s nějakým účelem. He has a plan for us to accomplish for his glory while we're on this earth breathing air. Má plán, který naplníme na této zemi pro jeho slávu, dokud tu jsme. And if you're like me, you've messed up that plan many times. A pokud jste jako já, tak jste ten plán mnohokrát pokazili. And we can easily blame others and play the victim of our life story. A mnohokrát můžeme svalovat vinu na ostatní a sami se stavět do role oběti, která za to nemůže. But we can't escape or excuse our own decisions. Ale nemůžeme se nikdy vyhnout a vymlouvat se. Nemůžeme se vyhnout svým rozhodnutím. The good news is that no matter how we've messed up God's plan and purpose in the past, we can repent. Dobrá ale zpráva je, že nezáleží na tom, jak jsme to v minulosti pokazili, můžeme stejně dělat pokání. We can make a decision to turn around. Můžeme se rozhodnout, že se prostě obrátíme na druhou stranu. We can start making right decisions according to the word of God. Můžeme začít dělat správná rozhodnutí v souladu s Božím slovem. And through the forgiveness and grace of God, we can move forward into his plan and be blessed from this day forward. A díky jeho milosti a odpuštění můžeme přijmout odpuštění a být požehnaní od tohoto dne dál. Long as there's breath in your body. Dokud máš v těle dech. It's not too late to do the will of God. Není pozdě začít dělat Boží vůli. Even if you're old, you can spend your latter days serving God. Třeba už jako starý člověk, není pozdě, stále ještě můžeš své stáří strávit službou Bohu. And you'll find that God still has a plan for you right now. Zjistí, že i teď má Bůh pro tebe plán. Colossians 3:24 says, "It is the Lord Christ whom you serve." Koloským 3:24, neboť Pánu Kristu sloužíte. Must serve Jesus. Sloužíme Ježíši. We must make Jesus the Lord of our lives in a practical way. Musíme z Ježíše udělat Pána svého života praktickým způsobem. All of organized religion says Jesus is Lord. Celé organizované náboženství říká, Ježíš je Pán. But we must make Jesus the practical Lord of our daily living. My ale musíme z Ježíše udělat Pána svého praktického každodenního života. To do that we must serve the word of God. A musíme sloužit Božímu slovu. Jesus said, "Why call ye me Lord, Lord, and do not the things that I say?" Ježíš řekl, proč mi říkáte Pane, Pane a neděláte věci, které říkám. To guard our heart, we must truly serve the Lord Jesus Christ, no matter what. Abychom mohli chránit svoje srdce, musíme sloužit Pánu Ježíši Kristu za každou cenu. As Joshua said, as for me and my house, we will serve the Lord. Jak řekl Josué, já a můj dům, my budeme sloužit Hospodinu. Moses said, "Choose you this day who you will serve." Mojžíš řekl, vyberte si dnes, komu budete sloužit. The Lord said, "I set before you life and death, blessing and cursing." Hospodin říká, dnes před vás pokládám život a smrt, požehnání a prokletí. Therefore, you choose life that you may live. Vyberte si život, abyste mohli žít. Jesus doesn't promise us a rose garden with everything nice and smelling good and no problems. Ježíš nám neslibuje život v podobě procházky růžovou zahradou. He promises us overcoming strength and power and victory. Ale slibuje nám sílu, která přemáhá vítězství. In these evil days, we can walk through this time with our heads held high. Dny jsou zlé, ale my můžeme touhle dobou projít s hlavou vztyčenou. With honest joy and peace in our heart. S radostí a v srdci spokojem. Because God's grace and spirit are powerful enough.
Protože Boží milost a jeho duch jsou dostatečně mocné. To give us everything we need to do his will in this time. Aby nám dali všechno, co potřebujeme, proto abychom v této době vykonali jeho vůli. We will only be defeated if we choose to be defeated. Poražení budeme pouze, pokud se rozhodneme, že budeme poražení. We will only be afraid if we choose to be afraid. Bát se budeme pouze, pokud se rozhodneme se bát. We will only be depressed if we choose to be depressed. V depresi budeme pouze, pokud se rozhodneme být v depresi. Choose life, choose Jesus, choose the word. Vyber si život, vyber si Ježíše, vyber si slovo. The creative power of God will make those things real in your life. A Boží tvořivá moc tyhle věci uvede do reality ve tvém životě. And you will be a light in a dark place. Budeš světlem v temných místech. People will wonder about you. Lidé nad tebou budou žasnout. They'll ask you questions. Budou se tě ptát. Why do you act the way you do? Proč děláš to, co děláš? What right do you have to be happy? Jaký máš právo být šťastný? Tell them it's because of Jesus. Řekni jim, to je kvůli Ježíši. This same Jesus, this real Jesus. Ten Ježíš, ten skutečný Ježíš. Because soon and very soon we're going to see the King. Velmi brzy uvidíme svého krále. When he comes, let him find us busy about his father's business. Až se vrátí, ať nás najde, jak pracujeme na záležitostech jeho otce. We will hear, well done, thou good and faithful servant. A pak uslyšíme, dobře, můj služebníku věrný. Enter thou into the joy of thy Lord. Vejdi do radosti svého pána. Let us pray. Pojďme se modlit. Heavenly Father, I pray tonight for these precious souls. Nebeský Otče, já se dnes modlím za ty vzácné duše. I pray for you to encourage them. Abys je povzbudil. I pray that you empower them. Prosím, abys je zmocnil. That you strengthen them in the inner man with all spiritual might. Posilnil je na vnitřním člověku veškerou duchovní silou. I pray that the Holy Spirit unveil revelation truth to their hearts. Modlím se, aby svatý duch odkryl pravdu zjevenou do jejich srdcí. They will not believe a lie, they'll believe the truth. Aby nevěřili lži, ale věřili pravdě. They'll have the spiritual discernment to know truth from error. Aby měli to duchovní rozlišení a poznali pravdu od omylu. They'll have the spiritual fortitude to say, as for me and my house, we will serve the Lord. Aby měli v duchu tu pevnost a řekli, já a můj dům budeme sloužit Hospodinu. I thank you for blessing the works of their hands. Děkuji, že požehnáš práci jejich rukou. Lord, we pray for the souls in Ukraine tonight. Prosíme za duše na Ukrajině dneska. We pray for the Church of Jesus Christ in that country. Za církev Ježíše Krista v tom regionu. We ask you, Lord, to show mercy. Prosím, projev milosrdenství, Pane. And open up supernatural avenues of supply to your people. Otevři nadpřirozený způsoby zásobování svých lidí. Lord, you said there is a secret place in the Most High. Ty jsi řekl, že v nejvyšším je skrýš. That we can dwell under the shadow of the Almighty. Kde můžeme přebývat ve stínu všemohoucího. And we say of the Lord, he is our refuge and our fortress, our God, in him we will trust. Říkáme o Hospodinu, on je naše útočiště a naše pevnost, v něm máme svou důvěru. Father, for every amount of help and supply and aid and prayers that the saints there in Prague can give to the Ukrainian people. Pane, modlíme se a prosíme, aby opravdu svatí v Praze, Pane, pomohli vším, co mají svými modlitbami, svojí péčí lidem na Ukrajině. I ask you to return it 100-fold, Father, in blessings to their life. Prosím, aby jim to vrátil 100-násobě v požehnání pro jejich život. Your word says that praise stills the enemy and the avenger. Tvoje slovo říká, že je to chvála, která umlčí nepřítele a toho, který přináší pomstu. Give your people a supernatural praise.
Dej svému lidu nadpřirozenou chválu. Let praise become their weapon of war. Ať se stane chvála jejich válečnou zbraní. That casts confusion into the enemy's ranks. Která vnese zmatek do nepřátelského tábora. Just like when the praisers went before Jehoshaphat's army. Jako Jehošafat a jeho armáda, která vyslala chváliče před sebou. Spirit of praise will go before your people. Ať vyjde duch chvály před tvým lidem. And the enemy will become confused and fall upon themselves. A nepřítel ať je zmaten mezi sebou. The battle is the Lord's, but the victory is ours. Boj je Hospodinův a vítězství naše. Thanks be unto God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Bohu buď díky, který nám vždycky dává vítězství v Kristu. Seal these words in their heart, Father. Zapečiť tahle slova v jejich srdcích, Otče. Cause them to become reality to each and every one of them, I pray. Dej, ať je to pro každého z nich realitou. In the mighty name of Jesus Christ. V mocné jménu Ježíš Kristus. Amen. God bless you. We thank you so much for having me share. Děkuju za tu příležitost s vámi sdílet. Return the service back to Brother Festus at this time. Takže vracím to shromáždění bratru Festovi. God bless you, Bishop. Thank you. Chci vám ukázat pár věcí. When we hear about this Velikonoc, když slyšíme o Velikonocích a Velkým pátku, Jesus came, Ježíš, který přišel, he died for us, zemřel za nás. Sometimes people don't really get the message. Lidem to mnohokrát vůbec nedochází. It shows us the power of choice. Na tom vidíme sílu volby. Choices. Rozhodnutí. Decisions. Volby. Actions. Činy. It's not a play. It's not a game. To není hra, není to žádná akt. Something happens when you do something. Když něco uděláš, něco se stane. Something happens when you say something. Když něco řekneš, něco se stane. Something happens when you think something. Když na něco myslíš, něco se stane. We are in a press button generation. My jsme v generaci, která je zvyklá na tlačítka. You press that button. Zmáčkneš čudlík. Something happens. A něco se stane. You step on the elevator like that. Stoupneš si do výtahu a jedeš nahoru. Není to hra. Žijeme v generaci, která žije jako ve hře. Bible říká, že lidé budou milovat zábavu víc než Boha. Nebyla dřív nikdy generace, která tak moc byla závislá na hraní, zábavě, hrách. Hollywood, filmy. So we don't my v podstatě nevěříme tomu, že existuje realita. I smrt v podstatě v nám připadá jako hra. So, understand this. Rozumějte tomu. The things you think, věci, na které myslíte, the things you believe in your heart, věci, kterým v srdci věříte, věci, které říkáte, have a powerful impact on your life. Mají na váš život veliký vliv. Words, slova, thoughts, myšlenky, actions, činy. You reap, there is a harvest for every seed you sow. Všecka semena, která zase ještě přinesou sklizeň. Please. Prosím. So we have to understand that. Je potřeba, abychom to chápali. Adam, don't eat this. Adame, nejez to. He ate it. Ale on snědl. To není hra. Nebyla to hra. You die. Umřeš. There'll be pain, there'll be sickness. Přijde bolest, přijde nemoc, přijde trápení. There'll be blindness. Přijde slepota. There'll be dumbness. Němota. There'll be hell. Peklo. There'll be war. Války. Okay. Jasný? Actions. Činy. Decisions. Rozhodnutí. Choices. Volby. It's not a hra. To není hra. We're in a hra generation. My jsme v generaci, která hraje videohry, hraje si s mobilem. Hrajeme. Please. Prosím. Stop playing games. Přestaňte si hrát. With your soul. Zahrávat se svou duší.
What you do today, co děláš dneska, will affect you tomorrow. Bude na tebe působit zítra. The choice you make today, rozhodnutí, které uděláš dnes, will affect your heart. Bude působit na tvoje srdce, bude ovlivňovat tvoji mysl, bude ovlivňovat tvoje tělo. Please. Tak tě prosím, life is not a game. Život není hra. Again, we have to learn. Musíme se učit. That sin, to, že hřích is evil, je zlej. Whether before you get saved or after you get saved. Zlej byl, než jsi byl spasený, a zlej je, i když jsi spasený. Sin has a price. Za hřích se platí. It's expensive. Je drahý. It's too expensive for you to play with it. Příliš drahý na to, aby se s ním zahrával. I heard one day somebody spoken about that, another preacher, I guess another preacher. Slyšel jsem, jak jeden člověk jednou pomlouval jednoho kazatele. I was with the person. Já jsem byl s tím člověkem. A říkám mu, what you just said now, to, co jsi teď vyslovil, I would have said for a million dollars. Já nevyslovil za milion dolarů. He said what? Jo. I wouldn't say what říká, you said. Já ti říkám, if že já 20 million crowns, bych takhle nemluvil, i kdyby si mi dal 20 milionů. I wouldn't say that. Tak bych takhle nemluvil. People say they're just, you know, slav. Lidé si myslí, že jsou to jenom slova. That's why we die. A proto umíráme. A proto hyneme. And we don't want to know. A nechceme o tom vědět. We are dying. Nechceme rozumět tomu, proč umíráme, war, a proč jsou války, sickness, a proč jsou nemoci, death, a proč je smrt. No, we blame God for it. Ne, my to svedem na Boha. Be busy, being stupid. My si klidně můžeme blbnout, do what we like, dělat si, co chceme, what we říkat si, co chceme, and chovat se podle happy. Toho, jak se cítíme, a Bůh se má postarat o to, aby jsme byli šťastní. No, you rust in hell. Ne, jednou se budeš smažit v pekle. You think borrowing money is the fun? Myslíš, že půjčovat si peníze je sranda? Že si furt něco kupuješ na dluh? Dokud exekutor nepřijde. Aha. Se žlutýma páskama. Žlutýma páskama. No. You know, I'm serious. Jasně. We are very silly generation. My jsme hloupá generace. We say what we want to say, what we feel. Říkáme, co si chceme říkat, řekneme, co nás napadne. I was not serious about that. A já jsem to nemyslel vážně, to byl vtip. I was just playing. To byla hra. Now you lost all your teeth. Jo, ale vypadaly ti všechny zuby. Or a fool. Je to blázen. Sin. Hřích. Has a price. Za to se platí. That's what Velikonoc is telling you and I. A to je poselství Velikonoc pro tebe a pro mě. To není hra. Není to hra. It's dangerous. Je to nebezpečný. It's disastrous. Je katastrofálně nebezpečný. Je to zlý. It's a curse. Je to prokletí. Christ has to die for it. Kristus za to musel umřít. To není hra. Není to hra. When you are committing fornication, když smilníš, and adultery, cizoložíš, and watching pornography, koukáš gambling, na porno, and stojíš u hracího and automatu, lying, kradeš, lžeš, and exploiting, oklamáváš, zneužíváš, and doing evil, děláš zlý věci, your body, zneužíváš svoje tělo. To není hra. Není to hra. You will pay for it. Budeš za to platit with your soul. Vlastní duší. Christ died on the cross. Kristus umřel na kříži, so we don't have to pay for aby jsme my za svoje hříchy platit nemuseli vlastní duší. He gave his own soul. Vydal svou duši, for, to pay for our sins. Aby zaplatil za naše hříchy. Because you are, we are too broke, too bankrupt to pay for our sins. Protože my byli totálně zkrachovalí, naprosto prázdní a neměli jsme čím zaplatit za svoje hříchy. If all humanity were to be crucified on the cross, i kdyby celé lidstvo mělo být ukřižováno na kříži, our blood cannot wash away one lie. Naše krev nás všech by nemohla smýt jedinou lež. Talk to yourself. Tak mluv sám k sobě. Say, come on. Prober se, musíš to pochopit. I need to get this. Tohle musím pochopit. Come on, stop playing. Přestaň hrát. Come on. Přestaň Come hrát. On, Europa, wake up. Přestaň, Evropo, probuď se. Let every spell over your heart be broken. Každé kouzlo na tvém over srdci, your mind ať be praskne. Broken. Čímkoliv je začarovaná tvoje mysl. Prober se. This is not a game. Tohle není hra. We are dying. My umíráme. We are being destroyed. Ničíme se. We don't je nám to jedno? Don't tell me. Mě to ne, a já to vidět nechci. Jenom hra. To je jenom hra. Jenom zábava. Já se bavím. Lord, wake us up. Pane, probuď nás. The wages of sin. Odplata za hřích
is death. Je smrt. The soul that sinned. Duše, která hřeší, shall die. Umře. For God so loved the world. Neboť Bůh tak miloval svět. He gave his only son. Že dal svého jediného syna. Whosoever believeth in him. Aby kdokoliv v něj uvěří, will not perish. Nezahynul. Ale měl život věčný. To znamená, že když v něj neuvěříš, uvěřit znamená uvěřit a věřit a věřit dál. Pokud neuvěříš, tak zahyneš. Nejde o fyzickou smrt. Je to tvá duše, která bude na věky v mukách, v pekle, na věky věku. Children, děti, people of God, boží lidi, let's wake up. Proberme se. Sin has a wage. Za hřích je odplata. You can be paying some of them already now here on earth. Možná už teď tady na zemi budeš splácet dluh hříchu. With your health. Skrze zdraví. With your lungs. Platit plícema. Broken body. Platit tělem, které je rozbité, nemocnou myslí, zničeným manželstvím, zničeným zdravím, finančním chaosem, kvůli tomu špatnému hříšnému životu a rozhodování, které si dělal, umřeš předčasně, zblázníš se, přijdeš o nohy, zničíš si plíce, řekni, Pane Ježíši, prosím tě, spas mě od odplaty za můj hřích. Prosím tě, vysvoboď mě, Pane. Já přijímám cenu, kterou si platil ty. Nechci platit sám. Přijímám tu cenu, kterou Ježíš Kristus zaplatil na kříži. You've lived a useless life. Vždyť jsi prožil úplně zbytečný život. And now you give your life to Jesus. Pak dáš život Ježíši. God forgives you. Bůh ti odpustí. But if you already have four children with four women. No, jestli jsi už nadělal čtyři děcka se čtyřma ženskýma. You still have to pay alimony all the rest of your life. Budeš stejně na zbytek svého života platit alimenty. Ale nebe jedeš. Ale do nebe půjdeš. To zas jo. Platíš. Ale s těma zaplacenýma alimentama. Díky Bohu za milost. Díky Bohu za milost. Well, if you've already smoked crack cocaine and all your teeth is broken and gone. No, jestli jsi ovšem prokouřil pusu tak, že ti popraskaly zuby a všechny ti vypadaly. Ježíš spasí duše. Ježíš tvou duši spasí. Ale o tom žádná. Zuby už nemáš. A ty zuby hold jako... Díky Bohu za milost. Díky Bohu za milost a zubaře. Pokud jsi prostě prožil tak stupidní život, že jsi popůjčoval peníze a jsi zadlužený všude možně, but now you give your life to Jesus. A dáš život Ježíši, super. Tak super. But exekuce. Ale ten exekutor hold přijde. What saved me from aliments? To, co mě zachránilo před alimentama, the Lord saved me early. Bylo to, že mě Pán spasil brzo. So young people. Takže mládež. Before you create hell for yourself tomorrow. Než si zítra zaděláte na peklo. Give your life to Jesus today. Dejte život Ježíši dnes. I beg you. Prosím vás. Yeah, you can get your broken hand and come to Jesus. A já, super. A já vím, že můžeš polámaný přijít k Ježíši, prostě troska. On your way to the grave, you come to Jesus. Těsně nad hrobem přijdeš k Ježíši. When you've divorced 10 times, you come to Jesus. Desetkrát rozvedená přijdeš k Ježíši. You've lost your leg, now you come to Jesus. Bez nohy přijdeš k Ježíši. Do it now before that day. Radím ti, udělej to dnes, dřív než ten den nastane. Young people, mládež, give your heart to Jesus. Dejte srdce Ježíši teď. And be established in the Bible now. A zapusťte kořeny do Bible teď. And give God's word the right place in your heart now. Dejte Božímu slovu místo ve vašem srdci teď. Many of us here who are older. My starší. We are suffering for the decisions we made before when we didn't know God. Mnozí z nás jsme museli vytrpět spoustu věcí za to, co jsme udělali, když jsme Boha neznali. But you can give your life to Christ while you are young. Ty ale můžeš dát život Kristu, když jsi ještě mladý. And it will save you from useless choices. A to tě zachrání před těmi zbytečnými, špatnými volbami a rozhodnutími. Haleluja. So you will know who is the right man to marry, who is the right woman to marry. Poznáš, jaký správný je člověk, kterýho si máš vzít, jaká je ta správná žena, kterou si máš vzít. That's one thing I enjoy
through Christ's salvation. Tohle je jedna z věcí, kterou si užívám jako výsledek spásy od Krista. He helps me make decisions. On mi pomáhá dělat rozhodnutí. Oh, he helps me on so mi much. On mi pomáhá. That has saved me from so many troubles. Tolikrát mě to zachránilo. I will say, Lord, please. Pane, prosím tě. I beg you, please. Řeknu, ale já tě tak I don't prosím. Make a mistake. Já nechci udělat chybu. I don't want to waste many years. Nechci promrhat mnoho money, let, přijít time, o peníze, ztratit energy, čas a energii. And after, je mi to, a potom přijít a omlouvat se ti, je, promiň Ježíši, mě je to líto. Já on ti promine. Ale už mám velký problém. Ale ty tam půjdeš s pytlem problémů. Somebody say, Lord Jesus. Řekni, Pane Ježíši, I choose you. Tebe si vybírám. You are my Lord. Ty jsi můj Pán. You are my Savior. Ty jsi můj Spasitel. Come into my heart. Vejdi do mého srdce. Forgive my sins. Odpust mi hříchy. Cleanse me. Očisti mě with your blood. Svou krví. Fill me. Naplň mě with wisdom. Moudrostí. And strength. Silou. And help me, Lord. A pomož mi, Pane. Make choices. Volit. And decisions. A rozhodovat se správně. I ask you, Lord, prosím tě, Pane, be my Lord, buď mým Pánem be my Savior, a mým Spasitelem ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Young people, mladí lidé, the Lord is speaking to you today. Pán k vám dneska mluví. Before you hurt yourself, než si ublížíte, before you make wrong friends, než se skamarádíte se špatnýma lidma. Oh. And then you hurt yourself. A tolik si ublížíte. And then you lose your virginity. Přijdete o panenství. And then your life is broken in pieces. Váš život bude rozbitý na kusy. Jesus, now, please. Ježíši, teď. Prosím. Please. Prosím. The world is becoming more confusing and more complicated. Svět je komplikovaný. Svět je matoucí. We need Jesus Christ. Potřebujeme Ježíše Krista. To help us. Potřebujeme jeho pomoc. Make decisions. Abychom se správně rozhodovali. This will help me in my life. Tohle mi tolik pomohlo v životě. Devil can bring you opportunities. Ďábel ti nabídne příležitost. No, to je dobré, to je dobré, to je dobré. A bude říkat, to je dobrý, to je výborný, to je super, udělej to. Kup si to. Ty do toho skočíš a co to bylo? And your flesh and your heart and your tvoje tělo, everything is tvoje srdce. To je on. Nikdo jiný než on. And then, it looks good. Vypadá dobře. The next day. A druhý den. Oh Lord. Pane. How do I get out of this? Jak z toho vyjdu ven? I pray for you. Modlím se za vás. Bratři a sestry. Oh, the pain of bad decisions. Bolest ze špatných rozhodnutí je veliká. La romesha boreantosia, la robekosika babaraban, oh rimbusalabaya. Lord, deliver us from bad decisions. Pane, vysvoboď nás od špatných rozhodnutí, od špatného vlivu. Make bad decisions. Špatná rozhodnutí, hurt us, která nám ublíží. Na mnoho let a zarmoutí naše životy. Vysvoboď naše děti, jejich duše, jejich životy ze špatných vlivů, od špatné hudby, od špatných filmů, od špatných knih, od špatných přátel. Bože, vysvoboď nás od omylů těch bezbožníků. Učistí nás dočista, dočista. And if you are here today, pokud jsi tady dneska a říkáš, pastore, modli se za mě. I don't know how I got into this. Nevím, jak jsem se do toho dostal. Ale prosím tě, modli se za mě, aby Bůh ve své všemohoucnosti se nade mnou smiloval a vyvedl mě z toho ven. Nevím, jak jsem se do toho dostal. Možná je to emocionální, morální, finanční. I am praying for you right. Modlím se teď za vás. That the Almighty God, aby všemohoucí Bůh, His mighty hand jeho mocná ruka right now, sestoupila na vás. That situation, do té situace. That trap, do té pasti. That bondage, toho pouta. Whether it's emotional, ať je to mental, emocionální, physical, mentální, fyzické, finanční. Or even in the business, nebo business. That is trying to destroy your life, to, co se snaží vám zničit život a zdraví. A ty říkáš, jak, proč jsem tam chodil, proč jsem to udělal, proč jsem to koupil, proč? Modlím se za vás dneska, aby ruka Boží se stoupila na váš život a vyvedla vás z té situace. Vyvedla vás z té situace. Ruko Boží ve jménu Ježíše. Jednej. Jednej.
jednej do té situace. And the chains be broken, a ty řetězy prasknou, Bože. A obrátí věci na druhou stranu ve prospěch tvých dětí, Bože. In Jesus. Ve jménu Ježíše. Let's stand, please. Postavme se, prosím. And pray right now for, modli se. For somebody around. Don't pray for yourself, pray for somebody ne around. Za sebe, ale za někoho kolem pray tebe. For people here, say, Lord, modli se za lidi a řekni, help everyone Pane, of us. Pomož každému. Bring us out of every vybeď bad decision. Nás z každého špatného any rozhodnutí. About to get into that bad pokud někdo má udělat špatné choices, rozhodnutí Lord, nebo volbu, Lord, bring them out of it. Vyveď je ven, pomož jim, zastav je, zastav je, pomož jim. Ať uniknou z té pasti, z té špatné volby. Naplň nás svým duchem, moudrostí, veď nás v tom, Pane. Sakaburia mandalabaya, la zabamose tekuri mandalabaya, landa sokobari mandelia, la zosamburia mandaya, la bamose kekuri mandaraya, libusara babanderiandaya, la ramosaba babayandere, lo zosiara babanderiandaya, ori kalosiale mederiandaya. Just imagine Eve saying, představ si Evu, what have I done? Jak se jí rozsvítí. Co jsem to provedla? Co jsem to provedla? Look at Adam. Adam. What have we done? Adame, co jsme to provedli? How we lost everything. Teď jsme o všechno přišli. We have peace. Teď jsme měli pokoj. We have joy. Měli jsme radost. We have the garden and everything. Měli jsme zahradu a všechno v ní. Christ came. Kristus přišel. To save us. Aby nás zachránil. From the consequences z následků of bad decisions. Špatných rozhodnutí. I thank him in my life. Já mu za to děkuju ve svém životě. Koromo sharabate. Just thank him. Thank him. Děkuji mu. Thank him for his mercy. Imagine people who are already in hell. Představ si lidi, co jsou v pekle. The bad decision, bad choices. Kvůli špatným rozhodnutím. They chose sin, they chose hell, they vybrali si peklo, rozhodli se pro hřích. Ateisté, agnostici, rozhodli se pro evoluci. Nechtěli pravdu. Nechtěli se zvolit život. A teď říkají, co jsem to udělal své duši. Co jsem to udělal své duši, své rodině, svým dětem. There's somebody here today. Někdo z vás tady? The Holy Ghost sent to you. Duch svatý ti říká. I am bringing you out. Já tě z toho vyvedu ven. Of that bad decision. Z toho špatného rozhodnutí. I will show you that I am God. Ukážu ti, že já jsem Bůh. And I have the power. Že mám moc. To turn things around. Věci změnit. I have seen your heart. Viděl jsem tvé srdce. Viděl jsem tvé slzy. Says the Lord. Říká Pán. I am bringing you out. Já tě z toho vyvedu ven. And you glorify me. A ty mě oslavíš. And you praise me. A ty mě budeš chválit. Says the Holy Spirit. Říká Duch svatý. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. And now may the peace of God the Father, ať pokoj Boha Otce, and the Son and the Holy Spirit, a svatého Ducha be with you. Zůstává may s vámi. Duch moudrosti, rest on you. Ať na vás spočine. And guide you in every decision. A vede vás do každého rozhodnutí. In everything, ve všem. You choose God. Volte Boha. You choose Christ. Volte Krista. You choose life. Volte život. You choose peace. Volte pokoj. You choose God's wisdom. Volte Boží moudrost. You choose righteousness. Volte spravedlnost. You choose Jesus Christ. Volte Ježíše Krista. Say with me, Lord Jesus. Řekni se mnou, Pane Ježíši. You are my choice. Ty jsi má volba. You are my God. Ty jsi můj Bůh. You are my salvation. Ty jsi má spása. And I worship you. Tebe uctívám. And bless you. Bůh vám žehnej. And good night. A dobrou noc.